Sponzorem Steam souhrnu jsou herní kupony CZ, jediný a ověřený online prodejce PaySafe Card, Steam a dalších kuponů. Rychle, výhodně a třeba mobilem. Dovolte mi, abych vás přivítal u dnešního Steam souhrnu. Tentokrát bez nových titulů, protože to, co vyšlo, stojí za nic. Takže jenom slevy. Jdeme na to! První slevě podlehla hra Rainbow Six Siege. Cílem je eliminovat ty druhé, většinou, a k dispozici máte zničitelné zdi, podlahy, okna a různé gadgety. Musím říct, že Rainbow Six Siege je neuvěřitelná sranda. Jediný problém je, že hra je až trochu příliš drahá. Ale i tak se dá část obsahu ve hře získat právě jenom hraním. Hra je celý víkend zdarma a poté si ji můžete stáhnout a pořídit s 50% slevou za 20 euro nebo 540 korun. Jako další je tady výprodej série Deus Ex. Od prvního dílu až po ten poslední společně s VR pokusem všechny hry jsou pod minimálně 70% slevou. A opravdu i ten poslední díl. Ani ne půl roku od vydání je 70% sleva špatné znamení a bohužel ano, hra není až tak dobrá, ale je pořád celkem dost povedená. Takže za tuhle cenu. Na akci se mrkněte sami a vyberte si hry, které se vám líbí nejvíce. Nebo třeba všechny. Následuje výprodej studia Gambitious. Tyhle hry jsou fajn. Nejsou úplně super, ale jsou dost fajn. Krásným příkladem může být hra Zombie Night Terror nebo novinka Transport Fever. Jo, ale ne za stolik. Slevy jsou i 90%, takže na tituly se podívejte sami, aby vám nic neuniklo. A jako poslední je tady Rise Son of Rome. Zde budete Maximus Titus. Zabili vám rodinu a hledáte odplatu. Je to klasický příběh se zkouhratelností a parádní grafikou. Rozhodně nečekejte žádné příběhové zázraky, ale spíše odpočinkovou mlátičku. Hra má navíc jenom pár hodin, takže vás ani nestihne začít nudit. Hru si můžete koupit se 75% slevou za 5 euro nebo 140 korun. A toto je ode mne pro dnešek vše. Já doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě dejte videu palec nahoru, abych viděl, že o tuto sérii je stále zájem.